Tak přátelé, já myslím, že můžeme začít, nebudeme čekat na opozdělce. Děkuji, že jste přišli. Musím na úvod říct si, proč je ta změna, protože já vždycky říkám, že to je třetí pondělí v měsíci, ale tentokrát je to čtvrté pondělí. Bylo to proto, že jsem měl minulé pondělí jsou v Jihlavě, jak někteří víte. A to bych asi nebyl býval stihl z Jihlavy sem, takže jsme to přehodili na tento termín. A kdybych měl říct něco na úvod, my vlastně děláme přednášku každý měsíc a když se tak nad tím zamyslím, tak ty přednášky poslední měsíce skoro všechny, ať měly jakýkoliv název, tak se nějak více či méně týkaly imigrace a těch věcí, které jsou teďka aktuální. A já myslím, že na čase, i když ta věc je pořád aktuální a aktuální bude stále více, že je na čase trošku změnit téma a mluvit o jiných věcech, které jsou neméně důležité. A to téma je velice široké, je to téma zdraví, je to téma nějakých jedů v potravinách, je to téma chemtrails a mnoha dalších věcí, které ovlivňují naše zdraví a naše životy. A já jsem zvědav, jak si s tím náš řečník poradí, protože o tom by se dalo mluvit ne několik hodin, ale o tom by mohl být třeba celý celoroční cyklus. Ale my se to přece jenom pokusíme dneska v těch dvou hodinách aspoň stručně nastínit ten problém. A já bych chtěl přivítat člena Národní demokracie Miroslava Štefla, který, doufám, že to neřeknu špatně, není sice nějakým vystudovaným odborníkem na to téma, ale může do toho přinést takové zajímavé pohledy, protože prodělal nějaké onemocnění a vlastně sám na sobě si vyzkoušel, co všechno nás v životě ovlivňuje negativně a vlivem nějakého samostudia přišel na to, co je potřeba v životě změnit a podobně. Takže on, myslím si, že je člověk velice povolaný, aby nám teď řekl něco o těchto záležitostech. Takže já ho tady vítám a dávám mu slovo. A to téma jsme nazvali, nebo tu dnešní přednášku jsme nazvali civilizační choroby, vědy v potravinách. A ještě jsme tam měli další a další věci, ale aby ten titul nebyl moc dlouhý, tak ty další věci jsem pak dal do takového popisu, o čem bude dnes řeč, takže bude řeč i o těch chemtrails určitě a o dalších záležitostech, které s tím úzce souvisí. Takže děkuji Mirkovi, že přijel a dávám tímto slovo. Děkuji. A možná, že jste čekali někoho mladšího, i tenhle problém možná někomu může vadit, ale to je, pro mě to je změna, jako nový image, něco jako Karel Gott, který si nechal, měl ty samý problémy jako já a nechal si nás pouzy. Jsem až od Domažlic z vesnice, malý vesnice. Proč, nebo respektive proč jsem se, co mě donutilo se do tohohle pustit. Můj život do roku 89 byl dosti chaotický. No, byl jsem zvyklý, nebo tak jak ten život běžel, všecko nebo většinu dělat na doraz. Mně bylo jedno, jestli hraju fotbal, trénuju, třeba dopadnutí, anebo když piju, tak piju dopadnutí, že jo? No a zřejmě asi nejsem takový špatný člověk. Někdo tam drží nade mnou ochrannou ruku, udělal tlustou čáru a řekl dost. Takže 89. se na přelom 89-90 jsem začínal mít první problémy. Za půl roku na to v letě po šílených bolestech krční páteři jsem ochrnul. Jo. Když jsem se ptal lékařů, to většina měla několik titulů, nebyli to vodáci, tak mě řekli, to víte, musíte se s tím smířit, jsou to nervy. To jsem nečekal od fundovaných osob, studovaných, jo. Tak co jsem udělal? Potřeboval jsem zjistit, jak to spravit, jak to v tom těle funguje. Takže jsem začal schánět nějakou literaturu. Potom 89. se to sem hrnulo, hlavně ze západu, že jo, samý životní styl. Tak moje první kniha byla od doktora Billera. Byl to pro mě trošku, mi to jako rozhodilo,
když knihy se pohybovaly cirka za 30 korun, jo. No ale tahle kniha, brožovaná, mě stála 600. S tím, že když za měsíce ji můžu vrátit. Když mi přišla, tak jsem se do ní začet a musím ji nevrátit. Úžasný pohled, jak to v tom těle vlastně funguje. Jo. Ten doktor Biller prostě tam, ale prostě mě jako, že tam nebylo nic konkrétního v Ostravě. On tam jenom na několika příkladech, jak to léčil. Vznikla takzvaná Billerova polévka. Jsou 4 druhy zeleniny, které jsou jenom uvařeny ve vodě. Nic víc, maximálně koření, ale žádná sůl, nic takového. A to prostě tímhle způsobem on dával lidi dohromady, což mě, jako jsem to vyzkoušel taky, jo. Některý ty chutě byly strašný, než si člověk na to zvyknul, ale dneska prostě, když si vezmu, tak že jo, jsem na vesnici, mám zahradu, tak jsem zkusil polivku z cukety. Můžu vám říct, že kdybych byl najedinej, tak asi to dopadlo všelijak, ale pak jsem si na ní zvykl a je to lahutka. Když tam potom dáte fazolky a takové věci, tak pak je to lahutka. Ale dneska už ani ty polivky nedělám. Jo, prostě ten vývoj někam běžel se mnou. K tomu doktoru Billerovi, ty obranné linie, tak první obranná linie je prakticky zažívání, celý zažívací trakt. Když do něho přijde něco špatného, to tělo zareaguje, jo, tím jsou plno chemie nebo cokoliv, jo, buď to musí urychleně vysypat z toho průjmem, jo, anebo tam jde ke křeči a tam se to zablokuje. To je zácpa. Jo, prostě takhle to prostě chodí. Pokud tělo má možnost ty jedy ze sebe vyloučit a stíhá to, tak je to v pořádku. Ale většinou to tak není. Jo. Takže co udělá tělo, aby to neohrozilo život toho těla? Neuloží to blízko srdce. Jo. Kam to ukládá? Kde ta látková výměna je co nejmenší? To znamená tuková tkáň a kosti. A už jsme tam. Loustneme. Co to je? Přebíra jedu. A dál potom, až se dovíme ještě další podrobnosti. A nebo kosti. Co máme? Jo, artrozy. Dneska tomu je 20 let a už to má artrozu. To prostě asi něco signalizuje, že jo? Druhá obranná linie jsou játra. Játra v našem těle fungují jako úplně maximální chemická továrna. Teoreticky jsou nezničitelné. Pokud to někdo víte nebo nevíte, když vám uříznou kus jater, zbyde vám desetina, tak oni dorostou. A mají normálně splněnou tu další funkci, kterou mají mít. Ale my je zničíme, ať to cirózy. Proč? A už jsme tam zase u té stravy. Jo. O té stravě potom to budeme ještě chvíličku rozebírat. A třetí obranná linie, to jsou žlázy z vnitřních sekrecí, nadledvinky, štítná žláza, podvěsek mozkový. To všecko naskakuje, protože klasicky, ta očista klasická, to znamená játra, ledviny a tak dále, stíhají. Tak musí to tělo si najde vždycky nějaký způsob, jak se to snaží vyčistit. Druhá kniha, to možná vy postarší budete znát, to byl tenkrát ohromný hit, Manžel Diamondovi Fit pro život. Jo, tam už pro mě to znamenalo, že tam už bylo konkrétně, co se dá s čím míchat, co se dá nedá míchat, jo, z nějakého důvodu. Dneska už o tom vím zase daleko víc. Jo. Tenkrát se argumentovali tam s tím, že když do žaludku, do trávicího traktu dáte najednou bílkovinu, živočišnou bílkovinu, že jo, a sacharidy, tak prostě to tělo
nemůže zareagovat na všechno obojí věci, jo? Že to má svoje kyseliny. Dneska už vím, že to kyseliny nejsou, že jsou to enzymy. Máme enzymy bílkoviny a enzymy klasický, že jo. Enzymy bílkoviny tráví maso, mléční výrobky nebo živočišnou bílkovinu. A ty normální enzymy tráví prostě sacharidy a to ostatní. Když to tam nacpeme současně, že jo, a teď tam to tělo dá oboje ty enzymy, jo, tak se vyruší. Takže netrávíme to správně, nebo ta potrava se netráví správně, ta zahnívá, doslova zahnívá. Jo, ale tím zahníváním zase vznikají karcinogenní látky a tak dále. Je to prostě furt takhle dokola, furt je to ten zakopaný pes. Úžasná knížka pro mě byla od české spisovatelky, ta to napsala, Jarmila Bruchová, Biznis se zdravím. Tam už ta autorka už se zmiňovala, jak funguje ten biznis lékařský s farmaceutickým průmyslem a tak dále. Jo, není to nic pěkného, co na nás žijou. Krásný je její citát, ten vám přečtu. Věnováno mé skvělé matce, zemřela předčasně po dlouhé těžké nemoci a ve velkém trápení. Přispěla jsem k tomu i já, 25 let se mi nabízela a na talíř dávala to, co věda doporučovala jako zdravé a nezbytné. Prosím za odpuštění. Jo, a tady jsme se dostali prostě k tomu mediálnímu tlaku a ke všemu, co nám doslova oblbuje ty mozky, jo, v té stravě a ve všem. Jo, ale v tomhle případě se jedná o tu stravu. Jo. Jako příklad vám teďka v úvodu můžu říct, že za totality nejeste vejce, cholesterol a takové věci. To už dneska není pravda. Vy ten cholesterol můžete klidně 5-2 denně konzumovat a nic se vám nestane. Vy ten cholesterol vaše tělo potřebuje. Když on má nedostatek, tak tělo je schopno si ho vyrábět. A potřebuje ho k čemu? Potřebuje ho k opravě buněk. Jo. Potřebuje ho, což v kardiovaskulárním systému, v žilním systému, že v cévách, tam se furt něco děje. Jo. Záněty. Dnes jsem se dočet, že klasická sůl, abyste nekupovali mořskou anebo himalajskou, v klasické soli je zvýšený obsah skřemíku, jo, a to je doslova sklo, který se nerozpustí, dostane se do žilního systému, tam to poškrábe. A to tělo to musí spravit. A to, čím to spraví? Cholesterol. Cholesterol tomu potřebuje. A to jsou ty, co nás doktoři straší, ty cholesterolové pláty, které se vytvoří a pak to uzavřou. Že? Ale ten důvod je úplně někde jinde. V žádném případě ne ve vejcích. Dobrá publikace byla od sester Kentonových, Rizí energie. A tam to už opravdu byla publikace na vysoké úrovni. Tam jenom pro zajímavost rozdělili stravu na čtyři takové skupiny. Biogenní, to je strava, která roste, bují to, jako zdravě teda, jo? Myslím, zdravě to bují všechno. To je, když si budeme klíčit, ceninka. Teď se tam vytvořil život a ten život teďka propuknul a ten my získáme, že jo. Tuhle z toho, je to nadspaný vitaminama, je to nadspaný enzymama, jo, a tak dále. Potom další skupina bioaktivní, to je syrová strava. Ta je ještě živá, jo, což je taky dobrý, to je vynikající. Pak je biostatická, to znamená, že tam život je ukončen. To je dušení, vaření, pečení, smažení. Jo, klasika, ještě tam není ta chemie, že? Ale když je tam potom ještě navíc ta chemie, tak už je to v té čtvrté skupině, to je biocidní, což je život ničící. Jo. A pro zajímavost, jsou tam všechny chemikálie, téměř všechny Ečka, jo, těch je minimum,
Jo, co já můžu říct ze svého pohledu, nejsem v těchto oborech studovaný, ale tak maximálně vitamin C, ten ještě jak však je zdravý, jinak ostatní prostě. Je lepší se jim vyhýbat. A do těch biocidních zařadili i bílou mouku a bílý cukr. Jako jedovatý, jako jedy pro naše tělo. Další bylo, to by bylo dost obsáhlý, šokující pravda o potravinách. Dvě autorky tam popisují celou tu cestu třeba banánů, než je dostanete na stůl. Jo, ty se utrhnou v tom trsu, to už jsme možná viděli, teď to se poškodí, teď z toho vytéká takový bílý mlíko, to se musí odstranit, protože to by dělalo skvrny na ty slupce, nevypadalo by to hezký, že jo. No tak se to vymeje v chemii, většinou to je nějaký chlor. Potom to dají rozchnout lehce, aby to nebylo mokrý, že jo. Dají to do baku speciální, kde tam je zase chemie, speciální atmosféra, aby neuzrály, ty jsou podtržený. Jo, aby vydrželi tu cestu a zachladí se. Takhle absolvují tu cestu, potom se naspou do těch boxů dozrávacích, tam je další chemie, jo, aby se podpořilo, čím to je nějaký sloučení, nějaký z etylenu tam, aby se podpořilo to dozrání a pak teprve to dostanete na stůl. Nikdo vám nezaručí, že ta chemie, kterou to prošlo, ta slupka nepropustí. Jo, takže ono to je hezky, když potom čtete, co všechno obsahují banány, jako pozitivního, když se zapomíná na tohle. A nebo v našich podmínkách obyčejní indiánky, cukrárně. Jo, tomu potřebujete vajíčka. Ty vajíčka, kde pase ve velkochovech, nebo jakým způsobem se získávají v těch velkochovech. Tam jo, ty slepice žijou stovky na pár metrech čtverečních, jo, teď se vyštípávají, ukusují si to všecko možné, živí se výkalama, jo, teďka ještě léčiva do nich spou, jak můžou vypadat ty vejce. A teďka, aby ten cukrář udělal toho indiánka, tak potřebuje pílek. Jo. Takže tam to nikdo neklepá, jako doma, to je zrneček třeba, nebo přestalíš. To je všechno strojový. Jak nezaručíte, že tam nebude žloutek? Když jste žloutek, bílku, to dámy mi potvrdí, tak se to nenašlehá. A všude se cpe chemie. Na to, aby se vyčistilo ten žloutek, tak se dám speciální enzymy, které to jako doslova vyžerou. Potom se musí snížit hladina cukru, aby to neznědlo, když se to bude sušit. No, takže když už to potom máme usušený, a to všechno je chemie, další enzymy syntetické a tak dál, když potom už to máme, že jo, pak to přijde k tomu cukráři, ten to musí naředit aby a našlehat, pak musí zase stužovadla, ochutit to, obarvit to, no a nakonec dostanete indiánka a člověk vám může říct, jaká dobrou chuť, jo. To prostě nejde tímhle tyhle stylem. Ano, bych na něco eventuálně nezapomněl. O tom cholesterolu jsem se zmínil, jo, že prostě na něj koukáme, na ten cholesterol, vysvětluju nám, že jsou dva, jeden špatný, jeden dobrý. Jo, to je taky, to by se dalo polemizovat na tuhle otázku. Už jenom jako příklad ještě, nebo jako vám uvedu třeba dobrou vodu, nebo v těch plastových lahvích. Vemte si, že v těch marketech, supermarketech, ta voda je v těch plastových lahvích x měsíců. A nekazí se. Proč se nekazí? Protože je ozářená. A my pijeme ozářenou vodu. A to je fakt. Můžu vám říct před, protože mám kamarádku, která dělala účtařinu v Kyselce, v Karlových Varech, jo, tak
matony neozařovaly. Nevím, jak jsou na tom dneska. Před 5 lety jim neozařovaly, protože neměli ten zářič. Jo, takže matonka v té době byla dobrá. Nevím, jak jim stavuje dneska. Jo, ideální voda na pití je ze studny. Obyčejná voda ze studny. Chtěl bych se ještě zmínit o glutasolu. Kyselina glutamová. To možná dobře znáte, začalo to sem chodit, když začaly se provozovat indický hlavně restaurace, jo, a dneska už to se přidává do všeho. Ten glutasol prakticky působí na mozek, to si pamatuje ty chutě a ono vás to nutí, abyste si to příště dali zas, a o to jim jde. Ale co to dělá v těle, to prostě... Když to testovali a pokusní zvířata dostali dávku glutasolu jako malý, tak v každém případě trpěli neplodností, poruchami růstu a tak dále, včetně toho nejhoršího, že to jsou nádory. No a to do nás cpou ve velkým, máme to jakmile v hamburgerech a všude tohle to je. Je to E621, by to někoho zajímalo. Potom jsou tady, to určitě mi dáte za pravdu, že těch stravovacích systémů je hodně. Jo. A teďka, když člověk, který se v tom nikdy nepohyboval a chtěl by za sebou něco udělat, tak se začne nějak stravovat. Chytne nějakou první informaci a jede. No, potom za čas zjistí, že jiná strava, jo, prostě jiný způsob stravy by mohl být lepší, ale ono se to vzájemně někdy i, jako já tomu řeknu, lidově tříská. To, co prosazuje jedna skupina nebo jeden zdravovací systém, tak ten druhý vylučuje. Jo, to je, ale je toho hodně. Jo. Já nejideální nebo nejlíp propracovaná je makrobiotika. Jo, tam jste už se okolo toho někdy mutali, tak tam je to ty energie yin a yang. Jo, yin to je prostě rozkvět, yang je zpátky a ideál je prostřed. Aby to bylo neutrální. A kvůli tomu to je, jo, třeba cukr jako takovej, jo, oni ani neuvádí, že je jedovatý, jo, my se dostaneme. Proto já jsem poskusil, vyzkoušel dost věcí, ale hlavně jsem čerpal jako recepty, aby byl ve obraze, jak si to jídlo připravit. Takže jsem něco potom testoval z vegetariánů, i s tím makrobiotiky, ale makrobiotiku jsem na sebe nezkoušel. Jo, jednak je to, když potom si člověk by se měl stravovat, jo, tak by nic jiného nedělal, než si připravoval jídlo. A to tady to prostě nejde. Ale i ty suroviny tady jsou středoevropský a tuhle to vzniklo na východě tam, že jo. Makrobiotika, ten yin a yang. Úžasná knižka se jmenuje Fantastická cesta. Napsali to dva doktoři a já budu citovat jednoho. Zatímco někteří z mých vrstevníků se spokojí s tím, že přijmou stárnutí s pokorou jako součást životního cyklu, já to tak neberu. Možná je to přirozené, ale já nevidím nic pozitivního na ztrátě duševní činnosti, bystrosti smyslu, fyzické pohybnosti, sexuální touhy či jakékoliv jiné lidské schopnosti. Nemoc a smrt v jakémkoliv věku vnímám jako pohromu, jako problém, který je nutno překonat. Jo, zase to mají tam, už je to trošku odborný, složitý, jo, ty dva už jsou někde jinde. V tom prvním mají rozdělení jako na 3 mosty, tak v tom prvním mostu se zabývají hlavně stravou. To musí být strava, život podporující.
ne ta naše, co tady máme, že jo. Ten druhý a třetí most, to už se zabývá různýma technologiema biologického systému našeho těla, ale tam už jsou i nanoboti. To jsou malí roboti, kteří jsou velikosti krvinek, takže se dostanou krví, kam se dostane krev. No a tam jsou naprogramovaní, že to je jejich vize, jakási, že, který to tam potom spraví na tom místě tu závodu, která v tom těle je. Všechny tyhle ty stravovací systémy jsem většinou zkoušel, jak jsem říkal, a v tom závěru mám potom, udělal jsem takovej obraz, jak by ta strava vlastně měla vůbec vypadat. Jo? To vám dám jako dárek potom, abyste se mohli do toho kdykoliv podívat. Už jsem se zmínil o těch, sice v souvislosti s vajíčkama, ale o těch enzymech. Jo. Když nebudou fungovat enzymy v našem těle, tak tělo umírá. Člověk umírá. Všecko, celý, na tom světě, veškeré, co se děje, tak všecko je závislé na enzymech. I to jablíčko, který spadne, naklepne se a začne hnít a tak dál, tak všecko dělají enzymy. I v tom našem těle. Taky ta publikace Enzymy klíče ke zdraví, nějaký asi Japonec to je, nějaký japonský jméno, tak on ještě navíc má takovou myšlenku, že máme jeden univerzální enzym. Těch enzymů je, tady píšou prostě na 5000 druhů, který každý má nějakou tu svoji zodpovědnost v tom těle, tu činnost prostě udělat. Ale on zastává ještě názor, jeden enzym je takzvaně zdrojový. A ten v nedostatku jiného enzymu naskakuje. Jo? Přetvoří se a naskakuje, aby to mohl uzavřít. Jestliže, ale to je ten zdrojový enzym, ten má nějaký množství, máme každý, jsme dostali do vínku. A ten, když dojde, tak už potom je konec. Ale je to jenom, nemusíte, že vás straším, protože když jsem, to vám taky ještě řeknu, až se zmíním tady krátce, aspoň o GMO, jak jsem se dohadoval s tím, jak byl Julínek, ministr zdravotnictví, a měl toho mluvčího, toho malého, taky přišel do Cikrta. Tak to by bylo asi tohleto, jak já jsem se vůbec vlastně k tomuhle dostal. Dobré říct, proč jsi se k tomu dostal? Jakou tu nemoc přesně máš? No, napřed jsem ochrnul, to bylo tohle. Jo. No a před dvěma lety mě to přestalo rýchat. Jo. Já jsem fotbal celý život. Od 14 let do dneška prostě mám dva dny v týdnu, který si vyhradím pro sebe a jsem posilovně. Jo, ale to budeme to. A teď mi to přestalo dýchat. Já po rovině bych nedošel k těm dveřím. Napal jsem po dechu. No, tak jsem prošel nějakýma kontrolama, zjistili mi silnou arytmii. No, ale jak mi dělali CTčko, ty pumpičky, tak zjistili, že mi není vidět slinivka na těch snímkách, jo? Že prostě ty mězní uzliny jsou tak velký, že tam prostě není vidět. Tak mě vzali tady odsaď uzlinku na rozbor. Pan doktor mi řekl, že to je zdun. Týden s vámi nic nebudeme dělat, anebo tu ve
ale týden s vámi nic nebudeme dělat. Protože jsem tam měl diskmena, tak jsem poslouchal Mozarta Čajkovského. Přemýšlel jsem, co dál, protože jsem čekal diagnozu, která jsem naplnila. Ale za ten týden já už to měl v hlavě tak srovnaný, že když mě převezli na onkologii, tak jsem s úsměvem se paní doktorky zeptal, ke kterým mě přiřadili. Můžete mi, paní doktorko, říct úsměvem, proč tohle vzniká? Já jsem člověk, který potřebuje informace. A ona mě odpálila, povídá, kdybych to věděla, tak mám Nobelovu cenu. Říkala, tak jsem ji navštívil ještě jednou. Se setkání, to už se jednalo o chemoterapii. A taky, už si nepamatuju, tak jsem se na něco zeptal a tak zase mě odpálila. Říkala, tak toto ne, přijel jsem domů, vzal jsem telefon, zavolal jsem do špitálu, nechal jsem si dát primáře, že jsme si s tou doktorkou nepadli do boka, a on říkal, zahajte chemoterapii a já vás potom přesunu. Můžu vám říct, když jsem tam byl poprvně na ty dávce, tak jsem tam ležel, oni nevěděli, jak to bude fungovat, jak bude tělo reagovat. Tak jsem tam ležel 3 dny, když mi dali propouštěcí zprávu, tak mi paní doktorka povídá, a tady se hlašte příště u paní doktorky, u jiný. Prostě to je, ten pan primář je chlap, úžasný, který má ohromnou paměť. Když jsem tam potom po chemoterapiích, ještě jsem absolvoval takzvanou transplantaci vlastních kmenových buněk, které mě dobře odebrali, které vyčistili, zabili všechno, skoro i mě. Pak mě odsáli na filtru, až se vytvořili ty nový, napojili mě na filtr, odsáli si ty nový buňky, relativně zdraví. Pak mě vraceli zpátky a když potom jsem tam ležel, to bylo 3 dny na onkologický jipce, kde tam nikdo nesměl. 3 týdny, tak přišel pan primář, přečet si tabulku, povídá, my jsme spolu po telefonu mluvili, že jo? Ale to uteklo půl roku. Ten pan primář si to pamatoval. Úžasný člověk, ale ten na toho nenechám dopustit. Dopadlo to tak, že ty informace jsem získal, než jsem nastoupil chemoterapii. Zase náhodou jsem se dověděl, já ji neznal tu paní doktorku, kousek od nás z Holíšova, Plzeň do Malice, tam je to na té trase. Mí známý dcera, že tam dělá doktorku a že ona sama je po chemoterapii. Tak jsem si ji zavolal, domluvili jsme se, vysvětlila mi během půl hodiny, co mě čeká, jak to funguje. A pro mě to byl, jak říkám, úžasný člověk. Člověk, který prodělá něco takového, tak ten jeho přístup k pacientům je prostě, ten se nedá popsat, ten musíte zažít. Když přišla vždycky na pokoj, to je jako když vleze sluníčko. Jako kdyby zrovna byl pod mrakem vlezlo sluníčko. A jak prostě hned samý úsměv, jo, to prostě ten člověk, v této situaci to potřebuje. Ale to ta původní doktorka prostě nedokázala. To je morous do dneška. Když ji potkám, tak nevím, jestli mám pozdravit, nebo pozdraví vždycky, že jo? Ale prostě to je úžasný. Takže to mám za sebou, tohle všechno. Jo? A teď si říkám, mám toho v životě za těch 25 let naštudováno, tak si to mám vzít do hrobu. Proč bych to nemohl pustit mezi lidi? Jo, prostě, aby třeba lidi netápali v tom začátku, neví, jakým směrem, co se dá dělat. Někdo, když mu řeknu, hele, musíš se lepší stravovat. Ale co, když se podívám, můžu koupit, co se je v krámu. Ano, to může koupit. Tak se ale s každou tou potravinou se dá ještě něco udělat. Když si koupíte chemický víno, hlavně červený, to je zdravý, velice teda, tak ho naložím na hodinu do vody a trošku podstav. Nebojte se, nic se s tím nestane, mám to vyzkoušený. Ty hrozny, až vyndáte, opláchnete je, nemusíte ale opláchovat. Když dáte do ledničky, tak ten ocet je sám zakonzervuje, takže on tam o několik dní i vydrží díl ty lednice. A chuťově ten, on vůbec nepoznáte, ten ocet, že to někdy prostě bylo naložený. Ale za tu dobu, jo, ta chemie, kterou to je postříkaný, se neutralizuje. A takhle to můžete udělat, dá se říct, s každou zeleninou, s každým ovocem. No a
když už jsem i v tomhle, tak někdo to třeba mi taky říká, no jo, já na to nemám peníze, na zdravý životní styl. A říkám, hele, já to mám vyzkoušený. Ty náklady, když se budeš stravovat solidně, dobře, zdravě, a nebudeš si vymýšlet a kupovat exotické ovoce a já nevím co, což je drahý jako blázen, stačí ti jenom klasika, která je pro tebe nejzdravější, tak nedosáhneš takový sumy peněz, jako když to budeš kupovat. Neexistuje. Tím, že ozdravíte tělo, tělo zjistíte za chvíli, že tělo vaše, protože dostane kvalitní věci do těla, dostanete, tak nepotřebujete moc. Fakt nepotřebujete moc. Já až jsem došel k tomuhle, dělal jsem chyby a tak dál. Jo. Teď na internetu běžel, já nejsem angličtinář, že jo, takže píše se tam Nutribullet. Jo, je to úžasný mixer. Jo, já jsem si vzal ten nejsilnější, což je, a teď už mají zase nový, 900 W a 25 000 otáček. Můžu vám říct, když to přišlo, koukl jsem se na tu vrtulku, nebo jak bych to uvedl, jo, ta byla tupá. Co si říkal, no, to k tomu, že když tam říkají, že to rozbije prostě i třeba lněný semínko, víte, že klasický mixer, to mám vyzkoušený, ho rozbije, ale prakticky zůstanou tam ty šlupky, tady jsou nepříjemný. Tak jsem říkal, to odzkouším, tak jsem tam dal jedný semínko, můžu vám říct, po chviličce z toho byla mouka. Fakt výborný. A já každý ráno, ať dělám nebo nedělám, tak mám nápoj si dělám, na který, jo, když jsem potom se vrátil z nemocnice, protože já jsem tam hodně známý, hodně kamarádů, kamarádek, tak jsem měl zahlcený mobil, počítač, mailama a všichni mi radili, že jo, tam zaručený způsoby. Co se mi strašně líbilo, tak tam byl jeden mail a tam bylo napsáno taková poznámka, a proč to lékaři neřeknu. A ještě další poznámka, a budu vás, když to budete dělat, budu vás muset odstřelit. Říkal, dobrý, to je pro mě. To není to nic jiného než červená řepa, mrkev a jabko. Jo, do vody rozmixovat. Jenomže já z tohohle, z těch dalších problémů, si tam přidávám ještě med kvalitní, můj vlastní. I ty propriety, ta mrkev, to všechno je z mojí zahrady, takže jo, tam se nestříká. Dávám si tam kurkumu, což je vynikající. Jo, to je silný antioxidant, silný protizánětlivý prostředek, který pomáhá léčit záněty, i hodně těžké záněty. No a navíc, bych se ještě potom zmínil, pomáhá tělu vyvolat apoptozu. To je programovaná smrt. Z přírodopisu ještě z 8. třídě jsme měli člověka, že jo, tam víme, že se buňky dělí, se to rozdělí ta buňka a jedna zemře, což je normální. To je takhle daný, u rakoviny je to jinak. Jenom takovou perličku pro zajímavost, já jsem to taky nechápu to do dneška. Za rok na tuhle ty apoptoze, ty smrti, jo, přijdete o půlku svý váhy. Až o půlku svý váhy. Takže při mých 100 kilech, já každý rok 50 kilo, prostě se 50 kilo se zbavím. Jo, já k tomu ještě vždycky přikládám mezi kamarádama, aby měli to taky nějakou srandu. Tohle. Já říkám, když si provedl nějaký průšvih před 10 lety, no tak co si z toho děláš? Za 10 let už je tady někdo jiný. To už nejsi ty, to všecko se vyměnilo. Kosti jako vůbec se vyměňují velice špatně, nebo ten proces trvá daleko díl, to je až 8 let. Takže po 10 letech, proč bych se měl zabývat, že jsem někomu ublížil.
Jo, prostě takovýhle pohled. No a teď už bych měl trošku zabrousit i do těch jedů, co tak způsobují. Vezměte si, v který potravině nemáte ečko. To je všecko, fakt je to všecko narvaný ečkama, ale ty jsou opravdu drastický. Já to vždycky říkám lidem, hejte, když je vám opravdu nejhůř, tak co uděláte? Jdete někam, koupíte si bylinky. V tom bylinkovém čaji, který se snažíte nějakou dobu pít, užívat pravidelně, tak tam je nějaká ta droga, ta léčivá složka, ale je tam strašně malinko. Jo, a čekáte vodní zázrak. A vy denně, jo, do sebe hrnete takové množství všech možných jedů a chcete, aby ta bylinka vám to pomohla od toho. Těžko, těžko. Pokud ze sebou něco začnete dělat, tak musíte tohle z toho přerušit. Jo, aby ty jedy prostě do toho těla vám nešly další. Což jde, fakt to jde. Ale jak říkám každému, Penny nebo v nějakých těch marketech se ho ta nabídka, co tam mají, zcukne takhle na 2 metry čtvereční. Ostatní jsou jedy. Jo, budete nakupovat suroviny, o kterých ještě tam neproběhlo to zpracování, takže tam můžou být nějaké ty postřiky, nějaké ty hnojiva, ale to už je minimum. A z toho se naučit, jde to rychle, všechno jde strašně rychle. Jo, z toho vařit. Někdo si myslí, no jo, on to je fakt, otevřete konzervu, bouřejete. A to trvá okolí díl, ale víte, že to je zdravý pro vaše tělo, jestli vašem tělem to něco pozitivního udělá. No a tyhle ty jedy zapříčinují všechny ten styl pohodlnej, že jo, teďka sedíte jenom za počítačem, jo, záření z toho počítače a další záření, chemtrails, GMO, jo, který už tady je, tak Cikas mi tvrdil, že straším lidi, za 2 dny mi to potvrdila nálepka na pytli, který jsem přinesl granule pro králíky, geneticky modifikovaná soja. A potom jsem měl s panem Velebou, SPO, šéf SPO, jsem měl takovou diskuzi přes Facebook, protože jsem ho tam našel, bylo video, jak stojí před řepkovým polem a vychvaluje a všecko převrací, jak ta řepka prostě nevysiluje to pole, jak to je všecko plánovaně dělaný a tak dál. Tak já jsem mu napsal, jestli je to provokace, anebo že se spolčil s Babišem. No to byla blesková reakce, můžu se sedět za počítačem. Jo, a začal mi tam vysvětlovat, jak ty jezeďáci, nebo jak se to dneska jmenuje, jak to plánovitě všecko stříkají a že ty jedy tam nejsou, že jo, takovýhle. A tak jsem mu odepsal, pane Veleba, já jsem včelař. A na řepkový pole jsem viděl z okna. A v pravý poledne, kdy ta slučka je největší, tam ji stříkali. Tak mi tohle z toho neříkejte. No, tak potom mě ještě se zmínil, čímž to potvrdil, že začal se zastávat Babiše, že produkuje řepku asi kolem 18% z toho objemu celorepublikového a že to není GMO vůbec. Že GMO je tady pouze kukuřice, která se stříká proti nějakému broučkovi, já nevím, jak ho jmenoval, že jo. Tím mi potvrdil, že GMO tady je na ty kukuřici. A jestli sem přichází soja z Ameriky, kde 90% produkce americké soji je GMO, a to sem přichází, protože to tam napsali na ty granule, na ten pytel. Ale teď sem chodí, že jo, jsou obchody se zdravou výživou, jestli je tam tofu, vychvaluje se tofu a tak dál, že jo, nebo ty výrobky z té soji. Ale máte záruku, že to není GMO. Tam už to nikdo nenapíše. Jo. Nebo cukrová řepa, ta už je taky GMO. Jo.
si budete v cukrárně koupit indiánka, máte jistotu, že ten cukr není z GMO řepy? Není jistota. To prostě... A potom zabrousím trošku do té politiky. Proč lidi volí Babiše? Proč lidi chválí Babiše? Jo. Tenhle kauzy Čapí hnízdo a tak dál, to bylo jenom, aby jsme začali přemýšlet, nebo se dívali na to Babiše jinak, nebo já nevím, prostě dezinformace. Ale to podstatné, že on tráví, vědomně tráví svoje spoluobčany, jo, s tímhle GMO, který jsem přitáhl ve spolupráci s Monsantem, a jestli to určitě už jste slyšeli, co to Monsanto je. Monsanto je ohromná americká korporace, která se zabývá takovýma těmhle věcma chemickýma. Má za sebou tuny napalmu ve Vietnamu třeba. A když už jsem v tomhle, tak zabrousím hned do GMO. Ty geneticky modifikovaný, tak oni ty geny berou z víru, berou to z mikrobů, berou to z živočichů různých, ze zvířat a i lidských. Ale hlavní poslání mají, že ty rostliny se musí naučit pít jedy. Aby tak, jak nám tenkrát říkali, že to se ta rostlina chrání, bude chránit sama proti těm broukům a těm molicím a já nevím, co všechno napadá, tak aby byli v té ochraně soběstační, takže budou geneticky modifikovat. Ale že tam změní geny, které můžou změnit geny i v našem lidském těle, to už nikdo neřekl. Že tuhle z ty jedy, kterým oni to stříkají, vemte si, znáte určitě rondu. Jo, je vzrostlý strom, když ho postříkáte lupena, tak za chvíli je konec s ním, už se naschne do slova. A oni to postříkají s tím řepku, postříkají s tím kukuřici a ono to nezajde. Prostě, no tak úžasný. Zkoušeli testy, jo, na pokusných zvířatech. Většina těch zvířat měla zdravotní problémy. Na lidech se to otestovat nedá, tohle z toho dalo by se, ale to ten člověk žije delší dobu, takže to testují na křečkách, na zvířatech, které ten život je kratší. Jo. Takže třeba druhá generace, to už byly, doslova se rodili paskvily. Jednak na počet, snížený počty těch novorozenat měli různě postižený, dožívali se tak několika týdnů, jo, a tak dál. A třetí generace křečků naprosto neplodná. No a tohle z toho, že jo, dneska už byla to konspirační teorie, že se musí snížit počty lidstva na jednu třetinu, dneska už se mluví ještě míň, že jo. Takže tohle to se hodí pro ně. Že jo. Takže když zjistili, co všechno to GMO umí, tak to Monsanto zablokovalo, veškeré výzkumy. Může se výzkumy dělat, udějte si je doma, ale nesmíte to publikovat. A fakt to takhle funguje. Začali třeba, co je třeba bavlníky se pěstují nejenom na bavlnu, ale jako píce pro skot, jo, takový, no tak problémy jako s otěhotněním, nebo bych to nazval u toho skotu, problémy s porodem, byly i případy, že ta samice porodila pak s vodou jenom. No, ale všecko to je důsledek tohohle. A ten Babiš, někdo mu to asi posvětil, to jsem všecko přitáhl. Nás. A proto je třeba taky s tímhle pohledem na to koukat. Další potom je chemtrails. To určitě znáte, slyšeli jste to, oni prostě, že jsou to furt ty výpary jenom těch splodin, těch letadel, ale co já jsem čet od renomovaných vědců, takhle ty všechny názory na tohle z toho, tak prostě nás doslova stříkají. Je to barium, je to hliník, jsou to další látky. Je to takzvané geoinženýrství. Oni tím jsou schopni ovlivnit i počasí.
si chtějí třeba tady vyvolat dešť, toho vyvolají, že jo, takhle to je jako za komunisti říkali, porušíme větru dešti, tak oni už to mají zmakli. Nebo v Soulu, když byly olympijské hry, že jo, tak tam bylo třeba, aby bylo hezky, to bude práce geoinženýrství, prostě tam bylo hezky. No a to všecko na nás hrnou, takže my to dýcháme, jo, už jsou důkazy, prostě taková ta chřipka, Hendrixova, říkají, jo, tak nevyřeší ty antibiotikama a netrvá týden, to všecko je na několik měsíců. No, to dýchání, prostě to dýcháme, nehledě na to, že jo, dneska nemůžeme mluvit ani o zelení, kterou si vypěstujeme doma na záhonu, protože to všechno je spad z tohohle. A to v té půdě je. Ještě se vrátím k tomu GMO. Tam je problém třeba toho Roundupu. Roundup je taktický obchodní název, jinak je to glyfosát. Co jsem scháněl nějaké informace o tom glyfosátu, tak podle z mýho pohledu kecají teda, jo. Glyfosát je fakt je to prudký jed. A oni o něm píšou, že to je naprosto neškodný. Já to praktikoval taky, protože jsou různý plevely, které jsou nezničitelné klasicky. Je to prostě jednou s motykou, ale na ty moje plochy to taky nešlo. Takže když jsem potom, tak jsem vzal rondu podle návodu, stříhl jsem to a podle návodu druhý den, už je to neškodný, tak jsem tam zasázel. Takže já, to, co pro ně přiznali v těch jejich studiích nebo v těch zprávách o tom glyfosatu, je, že, tady to vždycky dají takový hezký slovíčko, může způsobovat Hodgkinovu nemoc. A to je tohle. Co měl Bartoška, Karel Bo a já. Lymfom. Hodgkinův lymfom. Takže jsem si to možná i přivodil sám. Touhle to neopatrností, protože jsem tenkrát o tom nevěděl jako většina lidí. A lidi to tam stříkají furt a je jim to jedno. No proto já jsem rád, že aspoň pár lidí sem přišlo, že aspoň jsem vysvětlím, že ho třeba diskuzi, co by ho zajímalo konkrétního, že lidi trošku ten zájem mají o to svoje zdraví. V tom mým okolí, tam to prostě nevidím, když je to na vesnici, budu to vypěstovat, ale to už není vesnice jako byla, tam si bych dřív pěstoval a choval dobyte každej. Dneska ty lidi už jsou jiný, to už počítač a seriály a tak dále. Takže ten život na té vesnici už to tak není. No a tyhle ty jedy veškerý, co ty ovlivňují naše tělo. A ovlivňují ho strašně, strašně moc. Vezměme si třeba dámy. Ta menopauza dřív začínala tak v 50 letech a po 50. roku. Dneska, tak jak odborníci tvrdí, tak třetina žen už mají po ní v 45 letech. A co to je? Špatný životní styl, špatná strava, jedy plný jedu. Jo. A tuhle ty problém u mužů, muži taky mají menopauzu, říká se tomu andropauza, jo. Muži to poznají, nevnímají to. A oni by to nevnímali ještě ani v 90, ale mají problémy s erekcí. To je první taková známka té andropauzy u chlapů. No. Ale všecko se dá napravit i v tomhle věku třeba. O to vám ještě potom taky se klidně zmíním. A menopauza, andropauza není nic jiného, takovýhle poruchy. Pokud je to přírodní, že jo, od těch 50 je víš jako ženy, tak je to v pořádku. Ale takhle o 10 let, o 15 let dřív, to je něco špatně. Ale hlavní vinu má ty jedy a špatný životní styl a špatná strava na hormony. Hormony v těle. Jo. U žen estrogen a u mužů testosteron. Je to přibližně stejný. Od 20. do 30. roku
přibližně okolo toho 25. roku, je největší hladina těchto hormonů v těle. Ale pak to jde rychle. Když tomu pomůžeme ještě chemii a špatným životním stylem, tak o to jde všechno rychlejší. A to není jenom testosteron, že? To není jenom estrogen, máme i další hormony, které jsou tímhle ovlivňované. A nehledě na to, máme i hormony, které jsou k něčemu, ale když je jich moc, tak velice moc škodí. Jo, bude vás možná zajímat, že to je inzulin. Jo, to není jenom látka na snížení krvního cukru, ale je to i hormon. Když je ho málo, tak má anabolické schopnosti. To znamená, že pomáhá normálně zdravě, růst tkáně a tak dále. A když je ho moc, tak už je to všechno někde jinde. Jo, likviduje to prostě tělo, likviduje to kardiovaskulární systém, likviduje to srdce a takovýhle věci. A druhé je kortizol. Ten je výborný. Cítíme nebezpečí, v tu ráno se začne vytvářet kortizol, větší množství, a tělo zareaguje. Začne mu tlout srdce, zlepší se mu vidění, zlepší se mu pozornost. To znamená, když je nebezpečí, tak aby ho dobře poznal, tu pozorností, že, zvýšenou, vycítil ho a pak zareagoval buď útokem, nebo mohl se mu test. To je jediný pozitivum. Ale to nebezpečí dneska nás čeká na každém kroku od rána do večera. To není jenom nebezpečí, to jsou stresy v zaměstnání. Někdo vás rozčilí a to je dneska na běžícím pásu. Jo? Já můžu říct, že za totality jsem si dovolil zaměstnání hodně věcí. To dneska nemůžeme. Dneska se lidi bojí, aby nepřišli o zaměstnání. A to je ten stres. Jo? A to nás všechno ničí. Takže jako to dostanete potom jako dáreček, takový přehled o těch hormonech, co k tomu je dobrý užívat klidně. Já třeba, to jak říkám, já jsem člověk, který nenechá nic na pokoji a potestuju to. Jo. Jestli chlapci kulturistický v 25, kdy mají testosteronu mraky, že by ho mohli rozdávat, jo, tak oni ještě zobou. Nemyslím jako steroidy, ty zobou potom, ale oni ještě existuje tribulus terrestris, jestli to znáte. To je latinský název, jmenuje se to kotvičník zemí, je to bylinka. A zvyšuje, u nich to zvyší, oni mají extrémní hladinu, o 25 až o 30% to zvyší hladinu testosteronu. Takže testosteron, že jo, ten má stavba těla, svaly a tak dále na starosti. Takže oni i tohle to dělají. Takže pro mě není problém tribulus terrestris sehnat a ten zobu. A když vám řeknu, že jsem 2 roky jenom tak proležel, takže tělo strašně schátralo. To schátrá mladému člověku, no tož potom mě, že jo, v tomhle věku. Ale protože chodím do posilovny, takže já ještě teďka chodím na takzvanou bio, doplňující, ještě mám 2 sezení, pak už je konec. A jak se mi rychle vracela síla. Jo, to je prostě úžasný. Já prakticky už jedu s těma váhama, co jsem měl, než jsem onemocněl. Uběhly 3 roky, že jo, do té doby. Když se položím nebo se posadím za leg press, to je taková mašina, kde sedíte jako na zemi a po šikmině tlačíte vozejk, tam si naložíte. Jo. Tak loni v tu dobu jsem řekl, do nového roku tam musím dát 350 kg. Nevydržel jsem to, už to bylo na Vánoce. No, jako perličku, podíl jsem byl posilovně, přišel tam kluk 35 let, kickboxer, domluvil se, protože já jako hobby dělám už 25 let masera, tak s tím může přijít na masáž. Tak jo, hned večer, oni nejsou čekací doby, jako někde týdny, měsíce, že jo. Mluvíme se na telefon a přijde třeba hned, když
jsem doma a nemám co dělat. A tak přijel. A hned prvního bylo, tak jsem byl z toho úplně paf. Já jsem si sedl za ten leg press, kde já jsem byl před ním, a tam jsem měl sundat kolečka potom, ale já to zapomněl. Jo, tak jsem se tam vlez do toho, říká, já jsem to neuzvedl, já musel 50 kg sundat. Jo, takže to bylo takové potěšení, 35-letý kluk na 65-letýho dětka a on ho si musel ubrat. Jo. On je v plný síle, že jo, kickboxer. No, takže říkám, ale funguje to, ten tripulus terrestris funguje. Dále úžasná je maka, peruánská maka. To je taková jako, ono to vypadá jako česnek nebo jako cibule, takový hryznatá bylina. Oni to usuší, ten prášek, jo, to je takový, říkají tomu, pozůstatek z těch májů. Tady blahodárně to srovnává hormonální situaci v těle, jak u mužů, tak u žen, což je pozitivum. Jo, tak jsem, že jo, není problém dneska nic sehnat, objednal jsem si půl kila, to mám minimálně na rok, jo, a dělám si kapsle sám. Koupil jsem si kyblíček kapslí, k tomu takový forektum, naplním si to zobu. A dál k tomu ještě zobu chili, taky toho si dám v kapsli, protože tady to moc pálí a já to nevím, nesnáším to pálení už, dřív jo, a ty už ne. A to je výborná věc. Jo. Lidi mají strach, že to pálí, že jim to tam něco propálí v tom zažívacím traktu, ale ne, to vůbec pomáhá celému zažívání, upravuje to ty sliznice a tak dál. Jo. Navíc ten doktor, co mě na to navěd svým způsobem, tak popisuje, že když byl zavolaný k infarktu, tak první jeho bylo udělat čaj z chili a hned ho vypít. Jo, prostě a říká, po vypítí do 30 vteřin je po infarktu. Ještě mu žádný pacient touhle léčbou, základní léčbou nezemřel. Takže je to taky zobu. A říkám, síla i v tomhle věku fakt jde nahoru. A jsme tady všichni dospělí, funguje i v tomhle věku, jsou 40-tnici a už nefungují jako chlapi. Jo, a i v tomhle věku se to vrátilo všechno. Ale muselo se něco vyčistit, muselo se tomu tělu dát to, co to tělo potřebuje. Pak je to fakt všechno někde jinde. Zkuste to, dáte mi za pravdu. Ještě k těm hormonům. Velice důležitý melatonin. Jestli melatonin dostanete normálně, nevím, jestli v lékárně koupit, ale když jsem ho sehnal, taky jsem ho testoval, jako funguje. Ideální je třeba, když nemůžete spát. Jo, to je takový hormon važenosti, hormon spánku. Jo, ale on taky potřebuje něco, potřebuje výživu, tu správnou, potřebuje vitamin D, potřebuje hodně. Jo, doktoři prostě co se týče vitaminu D, jsou takový sporadický, že ten má velký význam, ten má i protirakovinní účinky, pomáhá při té apoptoze a tak dále, a tak dále. Jo. Takže, ale nejideálnější je D3, to znamená, to je ten vitamin D ze sluníčka. Ale dá se přežít i přes zimu hlavně, že jo. Protože když už jsme u toho vitaminu D, má taky na starosti látkovou výměnu vápníku. Takže jakmile potom není sluníčko, lidi nic neberou. Jo, ten vápník se spotřebovává, protože ten musí neutralizovat kyselost těla. No a když potom není vitamin, můžete zobat jako v tabletkách vápník, ale to tělo si ho nevíme, protože k tomu potřebuje vitamin D, který nemáte. Jo, takže tak můžete rybí tuk, tuk, ten se dostane i v kapslích, z tezčích jater. Jo, anebo, já nevím, jak se jmenuje, to je přípravek, dávají to i pro děti, což si myslím taky, když je to pro děti, tak je to neškodný. Jo. Jmenu teďka bych, nevím.
No, tak o testosteronu jsme mluvili. To je takový, já si to nezapamatuju do smrti. DHEA je zkratka. Je to takový jakýsi prohormon, který, když ho máme dost a nedostává se nám třeba testosteronu nebo estrogenu, tak se to tělo si to přetvoří z tohohle. Jo, takže i ten je velice důležitý. Lidský růstový hormon je taky velice důležitý pro to tělo, ale my ho ničíme. My to všecko tuhle to ničíme, a hlavně to ničíme stravou a tou naší pohodlností. Ještě k tomu chemtrailsu, jestli jste neviděli video, kde tam přednášela doktorka Strunecká. Jo. GMO prakticky to už není konspirační teorie, to už jsou fakta. To už jsou fakt fakta. Berte to jako fakta. Ale chemtrails musí být konspirační teorie, protože když to někde řeknete, že to stříkají, tak oni vám řeknou, tak vám to dokáž. Co já tam můžu uletět nahoru? I její ta přednáška byla na tohle téma. Vůbec, když promluvila o tom chemtrailsu, tak řekla, no, já, když to teďka zveřejním, tak už na mě připravují hranici, že mě upálí jako čarodějnici. Prostě tam vysvětloval vliv těch chemických látek na lidský mozek. No, což je poutavý taky. Že jo. Takže i tohle všechno ovlivňuje naše těla. Vůbec největší hrozba, aspoň u lidí, je, ono to je jedno, jestli to je ta nemoc, nebo tahle nemoc, jestli jsou to infarkty, nebo to je mrtvice, nebo to je obyčejná chřipka, nebo to je rakovina. Všecko to je z nedostatku něčeho. Jo. A když jsme u toho, když dáme dohromady tělo z pohledu rakoviny, tak ho dáme dohromady zároveň z pohledu cukrovky, dáme ho dohromady z pohledu kardiovaskulárních chorob a z pohledu všeho. Jo, tak jestli chcete trošku, že bych se zmínil o té rakovině. Jak vůbec fungují buňky? Klasické buňky mají takový říká to organely, mitochondrie. Tam prakticky v těch buňkách, v těchto mitochondriích dochází k okysličování a tam musí být dostatek kyslíku a glukóza, cukr. Jo, aby byla energie pro tu buňku a zároveň potom i pro to celé tělo. Jenomže ty rakovinní buňky fungují jinak. Jo, ty se zblázní, když nemají kyslík. To znamená, že ten cukr tam se nerozkládá formou té látkové výměny, ale dochází k fermentaci. Kyselý prostředí prostě vzniká, kyselost. No a z tohohle kvašení, jako každý kvašení, vzniká kyselina mléčná, která v té buňce, do té buňky nepustí kyslík, aby to dál mohlo fermentovat, že jo? Aby tam prostě ten kyslík nebyl. No a aby ta buňka nezemřela, tak potřebuje cukr. A ten my mu dáváme dost cukru v potravě. Takže už jsme zase u toho cukru klasického. Jo, to je prakticky jednoduchý cukr. Pak jsou složitý cukry, to jsou ty pečivo a takovýhle věci, ty sacharidy, který, když se budeme přejídat, tak stejně ten škrob, ten složitý cukr, se rozloží na jednoduchý cukry a tělo na ně bude stejně reagovat jako na ten jednoduchý cukr. To znamená předávkování inzulínem, dostává se to do krevního oběhu, dostává se to do těch rakovinných buněk a ty rakovinné buňky se začnou růst celý ten. Rakovinní buňky, ty nemají žádné poslání, akorát nic nedělají, akorát se dělí. Ani na ně nefunguje ta apoptoza, ta programová smrt. Takže všechny tyhle
ty kurkuma, že jo, a to ty další věci, koření, bylinky, konopí, jo, a takovýhle věci právě pomáhají vyvolat tu apoptozu. A další taková je, říká se tomu takzvaná angiogeneze, jo, to je, že se začnou vytvářet nový cévy, nový žíly, aby ty buňky, které potřebují, ty prakticky vysílají, že mají něčeho nedostatek, to znamená toho cukru, tak tělo zareaguje, že tam musí dodat víc toho cukru, ale jak to dodá? Když posílí krevní řečiště, takže se začnou normálně vytvářet nový žíly, jenom kvůli tomu, aby ty rakoviny buňky mohly přežívat. Dál potom úroveň pH, to znamená té kyselost toho těla, nevím, jestli to víte, nebo někdo to může vědět, ideál je 7,35, jo, plus minus nějaký to, tady ta setinka, jo. A to musí tělo zvládnout, to udržovat. Kdyby to bylo náhodou 6,35, tak tělo umírá. Takže to je fakt, je to záběr pro to tělo. No a my to tělo prakticky od rána do večera překyselujeme vlastní vinou. Jo? Nejenom chemie překyseluje tělo, že jo? Nevhodný potraviny překyselují tělo, chemie překyselují tělo. A možná, že vám to vyrazí dech, když kvalitní zeleninu vy teplně zpracujete, už nefunguje tak, jak má, už překyseluje tělo. Takže když dokážete tu stravu upravit, aby to bylo cirka 75% syrový, bylo by to pro tělo úplně vynikající. První důležitý krok, který poznáte brzy, je přísun cukru. To znamená přestat sladit, přestat dortičky a takovéhle věci. No, to je. No a cukr jako takovej, ten je sladký pocitově, ale tělo překyseluje. A zase jsme tam, protože rakovina nebo rakovinní buňky cukr milují, takže to je furt takový zakopaný pes. Jo. Líbí se mi názor, že máme stravu. Buď rakovinu likviduje ta strava, anebo ji napomáhá. Mezi není nic. Jo, takže to je takový zajímavý pohled prostě na tu rakovinu. V zásadě ty potraviny, zelenina, ovoce, syrové, olivový olej, med, melasa, jablečný ocet, pokud chcete něco sladkého, třeba čaj, dejte si tam trošičku stevie, sušený. Ale je to sladký, pak musíte opatrně, fakt je to sladký, jako to, není to kalorický, není to chemie, jo, ale splní to účel. U té rakoviny ještě pro zajímavost je několik teorií. Jo, já říkám, nejsem studovaný doktor, ale něco z toho jsem pochopil. Že jo. Takže ty nejdůležitější teorie vnějších toxinů, to znamená chemie. Jo, ta chemie prostě působí na ty a burcuje ty buňky, aby rostly. Jo, vytváří to prostředí, které potřebuje, jo, prostě a tak dál. Makrobiální teorie, to jsou mikroby, huby, viry a takovéhle věci. Že jo. To je další, proč může ta rakovina vznikat. Teorie imunitního systému, že jo? To je asi jasný, že prostě ta rakovina, když je imunitní systém silný, ale o tom si ještě povíme, je silný, tak se nemůže ta rakovina rozjet. Teorie vnitřní rebelie, to je taky úžasná teorie, a to je prakticky teorie velké medicíny. Jo, prostě velká medicína má pohled na rakovinu jako takovou, že se prostě buňky zblázní. Nekontrolovaně se zblázní, jo, a oni co udělají? Oni mají tři metody. Jiní neuznávají, i když jsou daleko účinnější a nezatěžují tělo. To je řezání, pálení a chemie. To jsou jediné prostředky, které oni jsou schopní prostě
na nás používat. A v neposlední řadě takzvaná trofoblastová teorie. Jestli něco jste se potkali v životě s trofoblastem? Ty vznikají v našem těle běžně. Tělo je potřebuje. Nejvíc je jich asi kolem 80%, to mají hlavně ženy, prostě na to rozmnožování, že oni musí, jsou to buňky, které jsou identické s rakovinami. A zareagují ve vhodných podmínkách, zareagují jako rakoviny. Jo? A cirka 20% tělo potom si je vyrábí, tady trofoblasty, když potřebuje něco spravovat. Ať už jsou to v těle nějaký záněty, ať už je to po operacích a tak dále. Jakmile tělo potřebuje něco spravovat, začne vytvářet trofoblasty, které tomu pomáhají. Jo? Ale jakmile splní tu svoji práci, tak je tělo musí zlikvidovat. Jo? My máme množství, to jsou miliony prostě bílých krvinek, které jsou na to připraveny, ale oni na ně nemůžou, protože oni mají schodný náporný. Jo, ten trofoblast, ta buňka, je v obalu a ten má záporný náboj jako leukocyty. To znamená, že oni se odpuzují. Takže máme zase tělo na to připravené. Slinivka břišní kromě inzulinu produkuje i speciální enzymy pro tělo. A ty enzymy, několik druhů těch enzymů, naruší ten obal toho trofoblastu. A pak už je to sranda, že jo. Ten náboj záporný zmizí a bílé krvinky to zlikvidujou úplně hravě. A tak, pokud to nezlikvidujou, tak je šance, že se to rozběhne na rakovinu. Ale tělo na to má, od přírody má na to podmínky. No a když už jsme u té trofoblastové teorie, a tu jsem právě narazil, v jedné knižce o vitamínu B17. Ten vitamín B17, na ten přišli, nebo respektive ho pomenovali, protože se jim to zdálo, že to je z řady vitamínu B, a jako 17. ho objevili, takže mu dali číslo 17. Jo. Složení tohohle vitaminu, to je sacharid, který prakticky tu molekulu drží pohromadě. A potom je tam kyanid, což je prudký jed, a benzaldehyd, což je taky prudký jed. Jo. Odborníci píšou, že pokud jsou tyhle ty dva jedy pohromadě, tak je to až 100-násobně jedovatější všechno. Jo. Ale zase máme speciální enzymy, které normálně ve zdraví tkáni fungují a ten kyanid přemění na jakousi kyanidovou sloučeninu, abych to tady někde mohl vyhrabat, jak se to jmenuje. A ten benzaldehyd, ten přemění na kyselinu benzovou. Ta sloučenina kyanidu má na starosti potom pozitivní věc, což znamená hlídá tlak krve, což je pozitivní. Že? Kyselina benzová, to tělo si začne hned vytvářet při jakýkoliv bolesti, na utlumení bolesti. Takže je taky pozitivní. Ale ty specialisti přišli na to, že ty enzymy nejsou v nádoru. To znamená, když tam krví přijdou tyhle dva jedy, tak oni ho prakticky otráví. Jo, vy postarší budete pamatovat amerického herce Steve McQueen, ten malý sympatiák to byl. Jo, údajně, co mluvili zdroje, tenkrát zemřel na rakovinu. Ale on se léčil tímhle, B17, synteticky se to jmenuje Leotril, tak tím byl naprosto vylečený, ale zemřel potom na důsledky něčeho jiného, protože on předtím ještě absolvoval chemoterapie a ozařování a takové věci, takže to tělo bylo tak zdevastované. Ale rakovina jako taková byla vyléčená. Ale na následky toho předcházejícího léčení údajně zemřel. Pokud byste,
pokud byste, jo, ještě když jsme u toho, u toho léčení, výborná třeba je hroznová kůra. Jo, to je červený víno. Hrozny. Jo, ta složka ravestretor, resveratrol, tak ten třeba pomáhá vyvolávat tu apoptozu, jo, což je ta programovaná smrt v tom dělení těch buněk. Jo. Takže když prostě se dostane do toho nádoru, tak tam se snaží vyvolat tu programovou smrt těch buněk. Němka, nějaká Budvigová, jo, ta zase vymyslela taky úžasný omega 3 mastní kyseliny. Jo, to jsou, ty zase doporučuje z toho důvodu, že všechny ty tři kyseliny fungují v těle protizánětlivě. Jo, což je pozitivní, hlavně třeba i v těch nádorech. Jo. Ale tělo, pokud jsou v původním stavu, když ho použijete jenom v tuku, jako třeba z ryb, tak to tělo špatně zpracovává, protože ty tři kyseliny nejsou rozpustné ve vodě. Ale když doporučuje lněnej olej, kvalitní lněnej olej, když smícháte s tvarohem, s mléčnou bílkovinou, jo, tak se stanou tyhle ty tři omega 3 mastní kyseliny se stanou ve vodě rozpustný. To znamená, že tělo je využije do maxima. Jo, na tom je založena tahle konopí. Jo. Já se setkávám asi zřejmě, nemůžu to říct natvrdo, viděl jsem pořad, respektive takový shot to byl, z nějaký prodejny tady v Praze, byla to jako konopná prodejna, měli tam i jako oblečení, hlavně oblečení, to bylo a různý provazy a takovýhle, protože ty vlákna jsou velice silný. Jo, a tam měl potom takový regál a tam byly různý mastičky a různý takovýhle medicínky a ona se ho zeptala, a musí to být, nebo to obsahuje drogu, ty přípravky, a on řekl ne, ale a ta droga tam musí být nebo nemusí, a on jim odpověděl, ono to má stejné účinky, když tam ta droga není, což je polovina. Jo. Pokud chcete, koupíte si mazání na záda, jo, ať už je to v lékárnické vazelině nebo v sádle, to už je jedno. Jo, protože THC, jako ta droga, se rozpouští v tucích. Jo. A nebo v silném alkoholu. Tak když tam není ta droga, to THC, tak vám to nic neudělá. Maximálně to masáž, že vás někdo pošolíká. Ale to je všechno. Tam prostě ta droga musí být. A pokud užíváte tu drogu, s tím mám taky svoje zkušenosti, jo, z THC je na všechny druhy rakoviny, hlavně na Hodgkinův lymfom, což je pro mě, že jo. No, můžu říct, že prostě není problém si sehnat to konopí, abych si mohl udělat sádlo, sádle kvalitní, a namažu si chlba. Nemoc, musím to říct, že bych vyzkoušený tu dávku, jo, protože většina z nás po těch chemoterapiích nespí. A než jsem na to přišel, jsem vyzkoušel kde co. A teď spím. Navíc se léčím, takže co je. A funguje to. Říkám, já, protože chodím do posilovny, můžu to porovnat. Jo, že prostě síla jde nahoru, všechno se vrátilo. A to ještě jsem neskončil, ještě v Lidbu. Teďka jsem byl u paní doktorky, po tom vždycky dělají mi rozbor krve, tak jsem, protože už se to chvíli ke konci, tak jsem velice šikovná, i když je to, jmenuje se Lekea Mohamad. Takže to je, ale musel se tady narodit, protože to je jako češtinu perfektní. A usmívová, a já si s ní rád vždycky popovídám. A teď se mi něco prozradil, co pro to dělá, něco málo, já jsem ještě neřekl všechno. A ona povídá, víte, já jsem se nedávno zamýšlel a mně to bylo divný, jak to všecko mizí rychle.
na to my tady nejsme zvyklí. Je to všechno odeznívá. Jo? Můžu vám říct, já jsem ten rozbor mám, vždycky mi dají zprávu, tak ten rozbor mám krve, tam pokud je to nad nějakou mez, tak je to tučně vytištěný. Takže já tam mám tučně vytištěný draslík, jo? No, a cukr. Ale to je jenom o malinko. Jo? Já totiž, když mi přepadne noci hlad, tak co udělám? Mám tam košík jablek vlastních, že? Tak si dám 3-4 jablka v půl noci. No, když ráno potom jdete na krev, tak asi tam nějaký cukr ještě zbyl. Ale to bylo jenom o malinko, to nebylo kolem 6 cukr a kolem 6 byl draslík. Takže to je prostě někde jinde. To kdybych neměl ty jablka, tak určitě jsem měl hodnoty úplně perfektní. No. Jako alternativní léčba rakoviny hypertermie, to je tak hodinová lázeň, musí to mít více jak 42 stupňů, to bude pořád. Jo, dá se to aplikovat třeba každý den nějakou dobu. To taky vše, tohle ta zvýšená teplota, jo, taky ničí prostě ty rakovinní buňky. Nebo, ale to si musí pacienti platit, oni už to doktoři dělají, nitrožilní vitamin C. Jo, prostě dávka, ale ono to je silnější dávka, prostě vitamínu C, to on tam dají jako kapačku klasicky a to funguje. To prodělávala moje teta nedávno. Ale to si musí platit. A taková jedna dávka stojí, záleží od koho to berou, od takových 800 do 1500. No a 80-letá důchodkyně, pane, to má brát, že jo, na nějakou delší terapii potom. Úžasná alternativní léčba je jedlou sodou, protože buňky potřebují kyselý. A protože potřebují i k životu cukr, tak zkombinovali javorový sirup se sodou. I to jsem testoval. Jo, tam prostě se to musí opatrně, protože ono se to spění, a opatrně se to musí za tepla rozpustit, a pak se to užívá. Jo, ten cukr se tam dostane formou toho javorového syrupu, ty jsou hladový, takže po něm hňapnou, ale zároveň ten cukr tam přitáhne jednou sodu a ta to neutralizuje, to prostředí. Takže takhle vznikla ta teorie prostě. No a vitamin B17, o tom jsme se už bavili. Pokud byste chtěli přejít na zdravou výživu, jde to. Kdo má trošku takovej citlivější zažívací trakt, anebo i to tělo, může zareagovat, provází to třeba bolesti hlavy. Já když jsem na to přišel, protože jsem byl zvyklý z kulturistiky na různý diety ze dne na den, že jo, tam něco bylo novýho, tak jsme to hned na to všichni najeli, tak jsem najel i na tohle. Jo. A to jsem v té době dal dohromady ruku a dělal jsem v Německu zedníka. Nejsem zedník, ale to nebylo ostatní po revoluci, že jo. Můžu vám říct, že malou cihlu jsem v té ruce takhle jsem ji nezvedl. Malou cihlu, klasickou. Takže jsem si našel takový grif, takhle jsem vždycky chytil a takhle jsem si ji podmás, abych ji zvedl. No a tady už jsem ji potom dával, že jo. No a i přes tohle to jsem... A já tomu říkám bovopicový stav. Od pondělka do neděle, trvalo to tak měsíc a půl, jsem byl jako po opici, to znamená bolesti hlavy, zažívání jako na vodě pořád, že jo. Co jsem do sebe dostal, tak jsem čekal, co to se mnou udělá, protože to prostě bylo strašné. Ale oni tam psali, jo, že to musí prostě vydržet, tak jsem to vydržel, do dneška jsem rád, že se něco prostě jako likvidovalo a i když jsem se dostal z těch problémů toho ochrnutí a přišlo zase tohle. Ale to, jak říkám, pomohl jsem si asi tím glyfosátem sám a pak tomu vidím, protože s tou paní doktorkou, co prošla tou rakovinou, jsem se bavil i na tohle téma, proč to vlastně vzniká. Ona jezdí přednášet do Ameriky, takže asi to trošku kapacita je, jo. A ona mi řekla, no my se shodujeme, ono to může začínit víc věcí, a my se shodujeme, že to je tady. Psychická záležitost. No.
A já tak 3-4 roky předtím jsem chtěl udělat termo tady v Praze. Zdravě jsem se rozčílil, jako beraní se můj rozčílit. Našel jsem si na internetu, prodám masernu i s klientelou v Praze. A syn tady dělal policajta, v té době byl tady nějaký Polešovicí klub, takže tady někde. A protože máme společný koníčka, to jsou činky, tak jsem poslal, on si taky udělal tu samou mateřskou školu pro zdravotnictví, jako mám já tady v Praze, no, tak jsem ho poslal se na to podívat, jako tovaryše maserskýho, ale zkontroloval to perfektně, až na ten konec. A druhý den mi volal, že to okouknou všechno, že to vypadá dobře, že se mi to bude líbit. Ale že má ke mně prosbu, jako policajt, že nemůže podnikat. Ta maserna je součástí posilovny a ta posilovna je na prodej z důvodu, že majitelka je v jiném stavu. No, takže jsem se jel sem podívat, bylo to na Chodově, vjezd do Slavova ulice, na to nezapomenu. No, zkontroloval jsem posilovnu, krásný poloprofi mašiny, úžasný design, bílo-modrý, koberec tmavý, no, krásný, akorát jsme přestavěli stroje a rozjeli jsme to. Hned první den, já už tam, když jsme to rozdělili, tak jsem potkal jednu jednatelku, to bylo v suterénu v lékařském domě tam, tak hned v tom suterénu tam probíhali s nějakou deratizérkou, dostali se až do té maserny tam a jako kdyby mi tady něco knuklo, tak jsem se představil jako nový maser, jako nový majitel posilovny. Ona se na mě podívá, ta paní doktorka podívá, tak pojďte se mnou. O maserovi jsme slyšeli, ale nevěřil vlastním uším, že nový majitel posilovny. Šli jsme do kanceláře, ukázal mi, nabylo to právní moc. Jo, to bylo první polovině dubna a v květnu já jsem to podepsal, takže to, tam nabylo to právní moci. Vyklizení od původní majitelky těch prostor. Přesto nám to, aniž nám to řekli, nám to prodalo. Tak jsme do toho spadli. Dali jsme si potom právníka. No, říkám, teď to musíme bojovat. Nějaká desinformace, to soudy neberou. Takže jsem do toho spadnul. Když si vezmete, že jsem si to začal probírat, že jsem zklamal sebe, rodinu a tak dále, tak dále. Tak jsem přešel přes deprese, přes alkohol. No a jak říkám, tam nade mnou někdo stojí. Měl jsem to spočítaný, že tady musím být do roku 90 a celý důchod každý měsíc poslat, abych to splatil. Do 90 mých jako věku. Takže říkám, bylo to strašný. Nakonec to dopadlo, po finanční stránce se to vynulovalo. Prakticky samo. Jo, to by bylo povídání, ale mě to nestalo nic. Ty mašiny, co jsme prodali i po cenou, tak všechno mi stačilo. Ještě jsem měl na 3 splátky a zbyla mi jedna mašina. Takže to se vyřídilo, ale odneslo to zdraví. Jo, což ta psychika prostě přišlo tohle. Takže to byla další pecka. Ale zase na druhou stranu si říkám, protože mám kamarádky, to jsou moje osobní psycholožky, to jsou jedné kartářka, jedna dělá energie, jedna dělá zase něco jiného, jedna je přes anděly. Jo, prostě takový v oblasti, když byl člověku nejhůř, tak šel do všeho. Jo, ale já se za to nestydím. Já mám úžasný kamarád, teďka jsem byl klient, ale dneska jsou to kamarádky. Jo, a nemůžu se vynachájit. A jedna jako druhá nezávislé, že tady budu ještě hodně dlouho. Tak to jsem vyřešil. No, takže jak říkám, pomohl jsem si s tím určitě i sám, tím životem, a už se do toho nechci vrátit. Jo.
nasínil jsem ty moje mixáže, můžete tam namixovat všecko do těch ranních nápojů, že? A během dopoledne, když mám hlad, když dělám těžkou práci třeba, tak si vemu jabko. A nic jiného nemám za to dopoledne. No ale zase, když potom já jako mám vlastní králíky, vlastní slepice, takže tuhle ten zdroj mám, jo, ale mě strašně chutná zelí a kachna. Takže když se mi podaří domácí kachnu od nějakého domácího pěstitele, tak proč bych si nedal kachničku? Jo, to prostě, je to eko, pro mě to je eko. A když to nemám každý den a nehrnu to pro sebe ve velkým, tak proč bych si to nedal? Jo, a můžu vám říct, mám fakt pravidelně, to je tak velká žíce sádla každý večer. Cholesterol, ten mě nezajímá, ten mám hodně nízko. A nebojím se toho, a už to už takhle jedu přes rok. A jsem v pohodě i v tomhle směru. Nic, jsem odbočil trošku o sobě. Ideální, pokud byste na to přešli, na tu zdravou stravu, je napřed to tělo vyčistit. Jo. Napřed vyčistit celý zažívací trakt. Jo, jsou různý metody, klistýr, já nevím, to všecko by se dalo použít. Mě chytlo, když jsem tady studoval tu masérskou školu, ten majitel školy, bývalý masér, jeden den přijel ráno před tou vyučovací dobou a on byl takový už z dálky celý nablízkaný. Jo, tak jsme se zajímali, co se děje, jo? Je jiný než jindy. Povídá, já včera jsem očistu těla, ze zhora i zevnitř, jo? Takže on měl pleš, takže on byl úplně do hola, to se blízkal, ale mě zajímalo, jak to dělá zevnitř. Tak nám to nastínil, po vyučování jsme šli do nějakého toho obchodu, nakoupili jsme vody ještě s jedním kolegou a skončili, zkusili jsme očistu od zhora až ven. Funguje to. A to. Je to naprosto jednoduchý a velice, velice účinný. Jestli to chcete, můžu vás seznámit. Dohřejete si vodu aspoň tak, já nevím, 8 litrů. 6-8 litrů. Během 10 minut pravidelným popíváním, malinko ohřát, aby nebyla ledová, ani horká. Jo, malinko osolit, aby to byl tělní elektrolit. Vypijete, tak 2 litry za 10 minut se dá. Jo. A pak jsou jednoduché cviky. Jo. Prostě takhle to ženete, snažíte se co nejhloubš, potom jako klik, jako když jste dělal klik a přehazujete pod sebou nohy. Jo, to se takhle nadhazuje, tuhle tím to převalujete a furt musíte pít u toho. Jo, ale pokud to chcete dělat, tak musíte mít rezervovaný záchod, aby on tam o tom někdo nesel. Jo, to prostě takhle je, ale máte čas, to nemusíte se bát, jo. Zabublá to a jdete, pomálu jdete, nesmí to být usazený. Takže my jsme tam byli dva záchody, takže každý jsme měli jeden. Otestovali jsme to. Fakt to funguje. No, potom je to takový trošku nechutnější, protože abyste to zapojetá, ten uzávěr tady, žaludek, tenký střevo, tak ten je otevřený furt, protože furt tam jde voda. Takže vy musíte zavřít. A zavřete ho tím, že si stáhnete do krku a žaludek vám udělá tohle. Jo, a pak to chce nějaký, doporučuju to, ale dneska vím, že to asi není. Nějaký laktobacily, které jsou vyplavený, že ho tam vrátit. Ale formou, já nevím, jogurtu a formou tohohle, to nepřichází v úvahu. Oni mu to doporučoval, tak jsme to udělali, ale to nepřichází v úvahu. Všechny ty laktobacily a tohle z toho, tak to se zničí těma kyselinama, než se to vůbec dostane do svého střeva. Proto oni vymýšlí různý kapsle, aby to přežilo nějaký ty kyseliny a dostalo se to až tam. Takže tahle ta očista střev. Zbavení parazitů, protože ty parazity ho vytváří zase, jak vylučují ty látky, různý ty toxiny a tak dál, jo, což jsou ty podmínky pro rakovinu. Taky to jde, otestoval jsem to, není to nic složitýho, jenom si to objednáte a užíváte. Nějaký systém v tom je. Je to slupka černý ořechu, to je v alkoholu, peliněk pravý a hřebíček. To je v tabletách, to vám dají celou tu kůru. Jo, to si najdete na tom, jako jsem to našel já na internetu. Potom, takhle byste to měli postupně.
Vy se do toho musíte zbavit, abyste mohli pokračovat dál. Ledvinová očista, potom očista jater žlučníku, jo, a potom depříme vyčistit krev. Jo, může to být kupřivy třeba, čaj z kupřiv a takovýhle věci. Ale jako detaily, aby on tady říkal, co všechno na to funguje, my jsme tady ještě byli ráno, protože toho je dost. No a jako vůbec, já vám to jako vymenuju, k něčemu vám něco řeknu, jo. Fantastický potraviny prostě v boji s tou rakovinou, s těma rakovinami buňkama. Řasy, jsou to sladkovodní řasy, chlorela třeba nebo spirulina. Jo, prostě ten chlorofil a tuhle to, většina z nich, jo, právě navozuje tu apoptozu, to je ta programová smrt, a tu angiogenezi, tu tvorbu nových žil. To všechno ty rakovinní buňky potřebují. A oni to prostě, tu angiogenezi oni tlumí, takže se nevytváří pro ten nádor a takhle to pomáhají likvidovat. Jo. Aloe. Si koupíte aloe a vymačkáte si do nápoje, máte to trošku hořký, do vody jenom a pravidelně budete užívat. Jablečný ocet, bio, pokud možno bio, jo, tamten už je rafinovaný a to už jsou takové účinky, nejsou. Výborný třeba je, jestli někomu vám třeba jako brní nohy, prsty na nohou, nebo takhle, jo, nebo i skoro celý nohy, tak doporučuji melasu. Já už to mám potestovaný, půlžičky melasy, je takový černý, on to má takový zvláštní chuť. Naliju tam vodu, za hodinu je to rozpuštěný. Když to budete rozpouštět, budete to míchat, a to budete míchat půl hodiny, až to nebude rozpuštěný. Ale když to takhle necháte v té vodě, pak to jenom takhle zatočíte a je to, přidáte tam jablečný ocet. A to vám to jsem užíval, teď jsem se k tomu vrátil každý ráno po probuzení mantorny. Včelí produkty, včelí pil, dostane se propolis, jo. Pro zajímavost, třeba když se dostane do úlu, do úlu se dostane myš, oni ji třeba zlikvidují, aby jim to tam nerozežrala. Ale už ty včely nemají sílu ji vytáhnout, tak oni ji oblepí tím propolisem a ten to zakonzervuje. Úplně to zakonzervuje a ona tam vyschne. Je to úžasný taky protizánětlivý prostředek, dá se z toho, já nevím, na bradavice. Ten dolíhů se to dá jako tinktura. Kajenský pepř, čili, o tom jsme se bavili. Koenzym Q10, jo, ten hlavně potřebuje srdíčko. Na všecko, abyste odbourali, abyste zvládli kdejakou nemoc, potřebujete mít hlavně srdce. Jo, takže když si občas koupíte v lékárně koenzym Q10, děláte to jenom pro sebe. Ale nemá cenu to přehánět, jo. Já říkám jenom tak jako rekreačně to užívat, bo to fakt nemá cenu. Když přejdete na jednu stravu, tak tu ty doplňky stravy většinou nepotřebujete. Koloidní stříbro, jestli už jste se s tím setkali. No to se udělá elektrolit, jako je baterka, jo. Je tam stříbro, no to se dostane do té vody a ten výrobek z toho se jmenuje koloidní stříbro. Když se to užívá, je dokázaný, že ty panovnici, co na to měli, že jo, tak ty většinou měli stříbrný nádobí, talíře, a tak se to stříbro odlupovalo. Takže pokud oni se většinou uženili, dávali všelijak, že jo, tak se to tam, pokud to nebylo zdegenerované, tak oni nemarodili. Jo. A i ta krev jejich, proto se říká, že ty mají modrou krev, jo, ta byla došeda. Ale to zapříčinilo koloidní stříbro. Ono nepůsobí zhoubně proti tělu. Jedině pomáhá. Ale dá se to, tuhle formou se to nedá přehnat. Ten kurkumín, to je v té kurkumě, ten kurkumín, to je ta látka, protože tam je hodně, tak to nazvali kurkumínem, dá se sehnat normálně ve sportovní výživě jako doplněk, nebo jsou doplňky, se dá sehnat. Jinak já si udělám, koupím makru balík kurkumy,
No, ideální je tam ten díl, nebo tu krabičku, já tu mám takovou malou krabičku, tam vysypu z té veliký, tam nasypu do kastrůlku, tam tam čtyři vody, tohle ty množství vody, a nechám to přejít barem. Opatrně, jinak to nabublá a uteče vám to. Když jsem to udělal, tak to byla rezavá voda. A měla to být pasta. Ale ono, až to chladne, tak tu pastu udělá. A tu já si třeba přidávám potom do toho. A pro větší využití ten kurkumín, nebo ta kurkuma se doporučuje, aby to jídlo obsahovalo tuk. Jo? Ten tuk to tomu dopomůže, aby se to několikrát ta účinnost zvýšila. Klasický česnek, zázvor. Můžete práškový, já si vždycky koupím pěkný zázvor, oloupám, protože ta na té šupce, aby to nerostlo, aby to neklíčilo, tak oni to napouští nějakou chemii. Tak já to ukrájím normálně, nastrouhám na jemný trvátku, vymačkám citron, naleju to, nacpu to do skleničky, ten citronem zaleju a dám to do ledničky. Ono samo od sebe to má konzervační účinky, takže se mi to neskazí ani za dva měsíce, týdenice. Od té doby to spotřebuju. A každý den nesmí se to přehnat. Jak je vynikající zázvor na účinky na cokoliv, na bakterie, na cokoliv, na protirakoviny, vyvolává tu angiogenezi a tak dále, nebo to tlumí tu angiogenezi, vyvolává apoptozu a tak dále, a tak dále. Ale nesmí se přehnat. Když to přeženete se zázvorem, budete mít problémy v zažívání. Jo? Je to agresivní. Ale v malém množství je to úžasný. Ženšen. To si pamatujete, že vždycky byl, že jo, to je takový životobudič sibirskej. Jod, kromě něco, víte, jako, že funguje na štítnou žlázu, ale teď jde o to, já teďka vlastně nevím, jestli se nesmí hypo nebo hyper. Jo, když je hyperaktivní štítná žláza, jestli se může jod, nebo při té druhé situaci, když není, když je hypoaktivní. Jo. Ale jinak eliminuje těžký kovy, jo, včetně rtuti, včetně fluoridu a tak dále. Mám tu taky MMS, určitě jste o tom slyšeli, oxid chloričitý. Jeho funkce je, že doslova odpaří kyselý buňky v těle. Jakmile se tuto látka dostane na tu kyselou buňku, tak ji doslova zlikviduje. Což je výborný, že jo, prostě na, v tom boji proti ty kyselosti toho organismu. Ale jak říkám, protože to konopí funguje a MMS taky funguje, tak je to zakázané. Jo, ten oxid chloričitý neseženete. To musíte mít hodně dobře známýho lékárníka, který si to veme na triko, protože oni musí zdůvodňovat jakýkoliv prodej tuhletoho oxidu chloričitý. Fakt, že jo. No, 8 hodin. Takže pokud ještě něco chcete, něco upřesnit, něco vysvětlit, jsem k dispozici. Jo, já říkám, když tohle je téma široký, to je prostě, a každý má svoje zkušenosti, každý prosazuje to svoje, jo, proto bylo dobrý se v tom vyznat, no. Já mám ještě tam tohleto, jestli se můžu taky zeptat. Zadu potom je... Takže.
Takže pokud máte ke mně nějaký dotaz. Když říkal to MMS, tak to je vlastně jakoby starší verze. A to je prostě i CDS2? Jo, ono je teď těch zkratek už víc, já jsem to mám všecko stažený, jako jsem si to vždycky ty videa jsem si stáhnul do počítače, takže to mám k dispozici, ale zajímá jenom to MMS. Jo, a kysliční chloričky taky nějak nepoužíváte? Ne. Ono těch způsobů, těch alternativních způsobů na tohle je daleko víc, jo, ale to by člověk dělal jenom tohle, jo, to prostě, je to, já, to co dělám, jo, tak dovedu to posoudit, jak říkám, chodím do té posilovny a tam to prostě, tam to vidím, že i v mým věku se síla vrátila a stíhám jim mladým něčem. Pak ještě je nějaký rozdíl mezi tím naším klasickým cukrem a cukrem z cukrový třtiny? To je na stejno. To je úplně stejný. Med, jak je zdravý, jo, i s tím se musí opatrně. Jo, brát, už, jo, dejte si ho třeba každý den do čaje, ale chovejte se k němu jako úžasnému léku. Ne, abyste se petrovali. A máte třeba nějakou zkušenost s chmelem nebo chmelovými produkty? Chmel jako takový uklidňuje. Ten jako uklidňuje, může být dobrý, ale já jsem třeba taky testoval nějaký výkažek z toho chmele. Jo, takže ten, na ty problémy s tím spánkem mi nefungoval. Jo, já jsem hledal všechny možné způsoby, jo, ale až jsem objevil Mariánu a ta funguje. Jinak, kdybyste cokoliv, můžete mi zavolat, jo, na telefonu se. Ale jakým způsobem vám dám číslo, nebyl by to problém. Jo, kdybyste eventuálně a plno věcí, tak když se zřečím, přijde mi tam někdo na masáž, chce někdo třeba speciální cviky, protože já mám i dvojku jako cvičitel zdravotní tělesní výchovy, že jo, tak dá, tak nějaký speciální cviky, to mám všechno počítači, takže mi dají mailovou adresu, já jim to přeposílám, ty různý lekvary, různý Já jsem se toho nedávno dozvěděl, co je to vůbec to E120, protože jsou nějaký, ono se tomu říká košenila, a že jsou to nějaký rozemletý africký brouci, že to má takovou krásnou červenou barvu. No, to jsou, jo, to jsem viděl, jak se to jmenuje, to nevím, já, to do nás spolu, jo, jakmile máte nějaký dortičky a jsou červení, nebo cokoliv červení, no. Takový jistý krásný zítě, tak jsou to rozemletý ty brouci, jo. To takhle je, to do nás všechno tohle stojí. Vyvolává hyperaktivitu a je to... Jasný. Většinou to děti konzumují, protože jsou hyperaktivní, pak mají problémy ve škole, že jo. Když jsme byli hyperaktivní, to jsme šli na hřiště. A oni stále jdou pořádat. Není jenom ten estetický, aby to bylo černé. Jasný. Oni řeknou, je to přírodní, ale jestli to rozeměl ty brancí, to už potom nikdo neřekne, že jo. To přírodní. Jak říkám, kdybyste chtěli, já vám klidně nařeknu toho číslo telefonu, můžete zavolat, není problém. No, tak asi budu opravdu jediný já. Tak je to takové tahu, že nikdo z mužů by se nezeptal, takže pouze mě zdraví se bude ptát na tu erekci, co byste doporučoval, kromě žen. Máte tam, jo, ty látky nebo ty doplňky, které fungují na to DHEA. Tam je zkratka, to je hned to první, a pak je tam testosteron. Ale je to součást upravit tu životosprávu, zkvalitní životosprávu, tohle z toho do toho. Jo. Červený maso, ale zase u toho červeného masa se nesmíte předávkovat, protože ten tam je zase ta zrada s tím homocysteinem. Jo. A pokud nemáte v genech to lepší odbourání tohohle, to je metabolický produkt, jo. Když nemáte to v genech, tak vás to může zabít jenom systém, jo? Takže i s tímhle. Jinak maka a tribulus terrestris, kotvičník zemní. Jo, já mám kamaráda, ten dělá sportovní výživu, rozesílá to po celé, možná do Prahy. Takže
Plzni, takže pro mě není problém přímo od Weidera, to je Jamal Boba amerických kulturistů, že jo, Weider, když už je posmrtný chlapec, ale furt to ještě funguje. Jo, tak přímo jeho výrobky typu Stresslis funguje. Jo, a jak říkám, se to vyčistí tělo, pomoct letí tím hormonům. No a kdyby jo, no tak modrá pilulka zabere vždycky. No dobré. Ale jak říkám, je to dobrý, že si upravit životosprávu, dát dohromady tělo a klidně si pomoct tímhle tím. Jo? Makou, tribulus terrestris. Ten tribulus terrestris fakt funguje. Dobrá protection. Kotvičí kolá farma je tady. Když jsem se na sazenice a chtěl jsem to pěstovat normálně jako za oknem a tak dál, a chytlo mi to nějakou píseň. To je docela lakivý. No, říkám tak, že nepěstuju to, tak si koupím ten výťažek, že jo, tam je nějaký typ pojiva, aby to drželo v té tabletě. A nebo se dají sehnat kapsle, že je jako ten potvičník, že je rozemletý, je v kapslích, jo. Taky to jde tam. Když se objevím ve zdraví výživě Plzni, tak jsou tam nějaké chlapy, kupujou ty tribulus terrestris. Říkáte třeba na grešníka tyhle... Grešník, jak jsou ty výtažky bylý? Jo, to, ale říkám, i na druhé z ty výtažky funguje to, ale když neupravíte životosprávu, tak to vám to malinko třeba něco napraví, ale není to správný ořechový. Vy musíte změnit životní styl. Říkám, když začnete a odblokujete ze dne na den cukr, tak za týden už budete vidět následky, úplně pozitivní následky. Po výsledky, jako, že ten cukr je fakt svinstvo. Dřív někdo řekne, že to je mrtvá energie, protože cukr vám dá do těla jenom energie, vám nedá, že? Tak je to mrtvá energie. Nebo není výživný, jo? Ale po této stránce je to překyseluje, vám likviduje všechno. Fakt všechno. Všechně slidivky, všechno. Že takhle to chce přistupovat. Když neupravíte životosprávu, aby ty jedy jste zamezili ten přístup k jedu do těla, jo, tak nečekejte od kopřivy nebo od něčeho takového nějaké extra výsledky. A když to překopáte a odstraníte to nežádoucí, co do vás jde, jsou ty výsledky úžasné. Tak říká, já jsem si něco prodělal, vy jste relativně všichni zdraví, že jo, takže, ale nejste. Tak ještě nějaký dotaz, nebo to můžu ukončit? Poslední dotaz? Není? Tak já řečníku poděkuju. Myslím, že můžeme slíbit, že si ho ještě pozveme minimálně jednou, aby měl prostor říct si to, na co dneska nezbyl čas, takže děkuju moc. Já taky děkuju.